Dostal jsem teď zprávu. Ivane, je to tak, že jednu krásnou dívku nahradíme jedním fešným chasníkem teď? Je to smutný, že to musím takhle říct, ale Aneta Langerová nám bohužel omarodila a já nechci říct, že jsme mu nahradili. To ne, to je blbost. Protože chlapca, alebo mladíka, který vám teďko zaspívá, dvakrát, bude mít dva vstupy, já slyšel zpívat, když měl zhruba 90 cm v talentové soutěži a Lučke Bílej spadla brada. Tak, jak se vypracoval teďko postupně sám až do současného stavu, budete mít možnost slyšet i vy tady. Jo? A zbytek nechám už na Petra. Děkuju, takže dneska o překvapení není nouze, ale Martin je připravený. Já doufám, že ho přivítáte stejně hezky, jako jste se rozloučili s kapelou Vinců. Přichází chlapík, který má ještě všechno před sebou, má spoustu talentu a spoustu chuti vás pobavit a samozřejmě zaujmout. Takže pojďte ho přivítat, Martin Štěpánek! Krásný den vám všem. Jestli si vážně myslíš,
že mi utíkají